ve čtvrtek 2. listopadu byly fotografickou výstavou s názvem Korejská zima a zimní olympijské hry v Koreji oficiálně zahájeny Korejské dny, které se konají v Moravskoslezském kraji do 12. listopadu. Cílem akce, která je letos uspořádána již po 11., je veřejnosti přiblížit rozmanitou korejskou kulturu, doplněnou o kulturní představení a ochutnávku korejských jídel. Letošní ročník zahajujeme vernisáží na Nové radnici v Ostravě, kde se právě nacházíme, kde zahajujeme výstavu o korejské zimě. To znamená, jak vypadá v Koreji zima, jak Korejci vůbec zimu pojímají a také hlavně, jak proběhne zimní olympiáda v korejském Pyeongchangu příští rok. Korejské dny mají svou tradici, je třeba ji nepřerušovat a každý rok korejské dny dělat. Firma Hyundai je jako hlavním naším partnerem, takže já to hodnotím velmi pozitivně. Nedovedeme si představit, že by korejské dny bez společnosti Hyundai byly. Zbližování různých kultur je důležité, samozřejmě, abychom my pochopili, jakou kulturu má Korejská republika, zase naopak, takže přivítám takovou akci a jak vidíte, ty fotografie jsou nádherné, takže bychom mohli i Korejskou republiku navštívit, protože bychom se měli na co těšit. Protože jsem mnoho let pracovala na magistrátu a vzhledem k tomu, že moje pracovní náplň byly průmyslové zóny a přicházela jsem do styku s těmi vlastně investory, tak jsem prostě mě zajímalo, jak teda dneska bude tady ten den začínat. No nádherné byly ty tance, to bylo neuvěřitelné, to bylo jenom pluli ty děvčata. Byla jsem zvědavá na kimči. No líbí se mně jejich kultura všeobecně, i když jsem Koreu nikdy nenavštívila, tak přesto si namáme informace a spousty filmů a různých dokumentů jsme viděli. Já jsem se přišel podívat, protože jsem strávil v Koreji 2 roky. Studoval jsem tam a korejská kultura mě baví, zajímá mě a učím se korejštinu stále, takže to je ten hlavní důvod. V pátek korejské dny vyvrcholily hudebně tanečním představením uměleckého souboru v divadle Antonína Dvořáka. A to je vystoupení tanečníků z korejského města Changwon. 40členný soubor přijel do České republiky, aby speciálně na korejských dnech představil svoje umění. Jedná se o tradiční korejský tanec, který je doprovázený takovou specifickou hudbou. Je to opravdu velkolepé představení a changwonský soubor je poměrně známý. Součástí korejských dnů jsou také nejrůznější akce s místními institucemi, společnostmi a školami. Takže například na střední škole ve Frýdku Místku, kde se učí budoucí kuchaři, děláme seminář přípravy korejského zelí kimči. Podobnou věc děláme i na Ostravské mezinárodní škole, kde budeme stejně tak jako české děti učit, jak se dělá korejské kimči, tak ale také korejské děti učit, jak se dělá české šlapané zelí. Věříme, že si všichni návštěvníci bohatý program korejských dnů užili. Již teď se můžete těšit na příští ročník. Naše společnost uspořádala 24. října sbírku oblečení pro Charitu Ostrava, které se mohli zúčastnit všichni zaměstnanci naší společnosti, kteří tak mohli podpořit dobrou věc. Sbírky se celkově zúčastnilo 16 zaměstnanců, kterým moc děkujeme. Oblečení daruju pravidelně, takže mě to uvítalo, že Hyundai něco takového pořádá a proto jsem nějaké oblečení donesla i sem. Ti lidi to potřebujou a nám to není na nic. Tak mám doma spoustu věcí starších a potřeboval bych odměnit nějaké věci v šatníku a myslím si, že to je dobré darovat věci, které už jsou nepotřebné a třeba odměnit ten šatník za nové věci. Donesla jsem oblečení, protože jsem chtěla pomoct potřebným. Na personální vrátnici jsme vybrali přes 10 pytlů oblečení, které jsme společně s 19 páry nové pracovní obuvy předali Charitě Ostrava ve středu 1. listopadu. Naše organizace Charita Ostrava je velice vděčná za tento dar, který pomůže uživatelům našich služeb. Jedná se především o maminky s dětmi v tísni, muže bez přístřeší a další lidi, kteří jsou v nějaké sociální nouzi. A já bych chtěl vzkázat všem zaměstnancům Hyundai, že si moc vážíme jejich podpory a věřím, že budeme moc spolupracovat i v následujícím období. Šatník Charity Ostrava je neziskovou organizací, která pomáhá lidem v nouzi a tíživých životních situacích.
funguje tak, že vlastně shromažďuje materiální pomoc od individuálních nebo firmních dárců a tuto pomoc ve formě ošacení a obuvi předáváme vlastně potom dále lidem v nouzi. Jsou to především lidé, ženy a muži bez domova, kteří přijdou do této služby s žádankou, kterou potvrzuje buď sociální pracovník Charity Ostrava nebo jiného poskytovatele sociálních služeb. Poptávka po ošacení je veliká. Před zimou se jedná především o teplé zimní ošacení, bundy, svetry, mikiny, teplá zimní obuv. Pomoci můžete i vy. Stačí donést čisté, suché a neponičené oblečení do Charity Ostrava na níže uvedenou adresu. Určitě oceníme, ošetní Charity Ostrava ocení ty zmiňované věci, jakoby materiální, samozřejmě i třeba finanční pomoc je jakoby žádoucí, protože tahle služba je dotovaná, podporovaná magistratem města Ostravy a dalšími donátory, ale je určitým způsobem jako ztratou a dlouhodobě, takže i finanční pomoc je samozřejmě vítaná a moc za ní děkujeme. Věříme, že darované oblečení pomůže lidem, kteří ho potřebují. I v budoucnu budeme spolupracovat s organizacemi, které pomáhají potřebným.